Představuji vám stavební parcelu o rozloze 10,5 tisíců metrů čtverečních, která se nachází téměř jako ve filmu Na samotě u lesa. Na pozemku dříve stála chalupa, takže veškeré přípojky, jako je elektřina, voda, plyn a kanalizace, jsou přivedeny přímo na něm. Příjezdová cesta je z části obecní a z části patří Lesům České republiky. Parcela se nachází na samotném konci cesty, kterou lemuje přes cestu řeka Oskava a je obklopena lesy. Pro lidi z města to může být vysněný ráj na zemi, který je předurčen k odpočinku a relaxaci, třeba v nějakém penzionu s wellness v klidné přírodě. Obec Oskava se nachází v okrese Šumperk v Olomouckém kraji, v údolí stejnojmenné říčky zhruba 13 km v dojezdové vzdálenosti od Šumperka. Žije zde přibližně 1300 obyvatel. Od roku 2001 je obec členem mikroregionu Uničovsko. Nedaleko se nachází zimní rekreační středisko Třemešek s vlekem a sjezdovkou. Tamní příroda je velmi lákavá pro výlety z města, které můžete zakončit třeba výbornou kávou a zákuskem v nově zrekonstruovaném zámku. Rabštejn je kopec v Hanušovické vrchovině 6 km severně od obce Oskava. Na vrcholu se nachází zbytky gotického hradu Rabštejn, nejvýše položeného moravského hradu. Podniknout zde můžete pěší výlety překrásnou krajinou na známou a všemi oblíbenou horskou chatu Rabštejn, která se nachází hned naproti vyhlídkovým skalám, které mají v oblibě horolezci. Pouhých 30 minut autem, v dojezdové vzdálenosti 26 km, se nachází Skřítek. Ploché sedlo, které je součástí Hanušovické vrchoviny při jižním okraji Hrubý Jeseník. Skřítek je východiskem řady turistických a běžkařských tras, jak v zimních, tak i v letních měsících. Pouhých 11 km po turistické trase objevíte krásy Národní přírodní rezervace Praděd. Učaruje vám třetí nejvyšší vrchol Petrovy kameny, které tvoří tři mohutná skaliska, vysoká 7 metrů. Praděd, pátá nejvyšší hora Česka, vysoký 1491 metrů nad mořem, je vrchol tohoto překrásného pohoří. Obec Oskava je také rájem pro cyklisty. Pojďte se mnou projet na kole necelých 8 km, kde protékají na horním toku říčky Huntavy krásné rešovské vodopády. Území je chráněno jako Národní přírodní rezervace Rešovské vodopády od roku 2013 a má rozlohu 71,6 hektarů. V kaňonovitém údolí se kolem vodopádů projde od jara do podzimu spousta turistů, kteří obdivují krásy přírody Nízkého Jeseníku. Oskava, zdánlivě neznámá výska, která v sobě skrývá velký turistický potenciál a nyní může být právě vaším investičním cílem. Přijďte za mnou na prohlídku, moc ráda vás tady provedu. Vaše realitní makléřka Michaela Andrle z Ostrova Realit.